Special coming. Sokovací skupina se připraví. Dávajte si Switch target. DPS swap. Switch target. DPSka. Trefit na bejky. Podnohy si dávejte. Is watching you, and we have got to take her down, or she will wrap us up in doom with her eternal arms of steel. I don't want to be a broken shell DPSka swapuju. Switch target. inside of her. So we Switch target. until Trefit na bejky. our broken bodies and Dívejte se. broken men, and all that's left is her and I. So I'm just left to cry. The Loom'ithar, Switch target. DPSka swapuju. I don't know how I feel Switch target. DPSka swap. I'm in. My Trefit na bejky. eyes, they all Dávajte si came to fight, and now they are just broken shells. I don't want to be Dávajte si a broken shell inside of her. So we fight until the end. Our broken bodies and broken men. Switch target. Swapujte do Arek. Switch target. So I'm just left to cry. Trefit na bejky. The Loom'ithar. The Loom'ithar. První sokovací skupina se připraví. Pozor, Sago, nestůj tady. Dávajte si pozor na nohy. Switch target. DPSka swapujte. Swapujte. Switch target. Swapujte. DPS hardfa, trefitka bejky. Pozor, si dávejte. Zapte ty jazyky. Pozor, pod ty nohy si dávejte. Budete si dávat pozor pod nohy. Hlasu. Swapovat do Adeka, bude to hrát safe. Switch target. Swapujte ty jatky. Hrajeme to na safe, shoutu. Switch target. Trečitka bejky, hrajte to safe. Pozor pod nohy. Hrajte tu atku, ale... No, to se. Hrajte si četky. Aha, četli jsme to dobrý. Zdrav Helka. První sok. Soukujte první strana. Switch target. Pushback. Switch target. Versus šata. Spread. Bude druhý sok, připravte se. Tam kam míří boss. Už se nedají to dál, nechtěte si říkat to stihnout. Jdeme pryč. Pushback. Personally. The Loom'ithar is
zvedněte je oba. Oba zvedněte. Dobrý jo. Dobrý jo. Bere. No to. A teda. Bude první grupa. Bude pushback. A vy to si pozor pod nohy. Switch target. Tady to stačí. Super, druhá grupa. Bude dávat pochopit mám bariéru na půlce. No, to není. Spread. Bude soukovat první grupa. Personály. Kdo má málo, tak potky, flašky. Bude soukovat druhá grupa. Nehejbej s tím už, tady to hrajeme. Dávejte si pozor pod nohy. Bude pushback a zapte bossa. Nice. Clean. Ani jsi to nečekal. Ne, vůbec. Zabili jsme to rychlejš než prvního bossa.